Lidi, zdravím vás u dalšího videa z Minecraftu. A hej, počkat, učili jsme to, jak jsme byli v tom chrámu? Teď nevím, ale našli jsme chrám. Zvonášeme, náš už tu není, ten už odešel. No a jsem tu teďka sám, víte, že je večer, ale já nemůžu spát. Nebo můžu? No, jsou poblížou brody. Jinak, tady jsme si dělali takovou srandu, jsme byli o přežití. S tyčkama, jako normálně, styky prostě vám ukážu tyhle ty. Dali jsme třeba pastka, to má zombíku. A prostě jsme zhazovali tady dolů do té džuzny. Když tam skočí o přežit, tak přežijete, budete mít dvě srdíčka. A je to taková dobrá jeskyně. A prostě se mi líbí. Jako, ale fakt je sranda, jak je tam zhazujete, protože oni fakt úplně... No je to prostě sranda, líbí se mi to. A tady vidíte, že já už jsem se trošku na ně připravoval. Koukejte. Jsem se na ně připravoval, protože si vynášem určitě takové strany ještě budem dělat. Možná to i natočíme. A... Já myslím, že jim toto video se vám bude líbit. Tady tu džuznu tu nechám, abych mohl skákat dolů a lítat nahoru. A v tomto díle spíš se budeme jako připravovat. A... No, prostě se budeme připravovat na ty potvory a tak. Tak, to nám bude stačit, jestli to... Tak, tím možná taky budeme bojovat. Tím meče víte, že... Jsou prostě hrozně četné brnění taky, si můžete podívat tak. Ten náš tu udělal takové naší, že? A já jsem tu někde udělal, jo, víte, dveře. Dneska je to strašná sranda, jak jsme hráli. Prostě jak jsme zhazovali, jsem zhodil dva skeletony na jednu ránu. Takže, fakt dobrý. Ježiš, já jsem tu nedal luk a šípe, co tam ještě bude muset dát, no. A jako, nedávajte za toho dislike, že podvádím, ale tak jako, já to dělám jenom proto, abyste byli šťastní z těch videí, co my budeme točit s tím, jak je tam budeme zhazovat toho, určitě budeme potřebovat luky, meče, štíty na ně. Ne, to taky, aby jsme si mohli ty věci enchantovat. Takže ho znám říže taky, bychom je mohli jakoby prostě zazdělnit přes ty mříže, pak nemůžou, no. Kdo by mohl přes mě mříže? No, nikdo. Postaví, já dám držku. A dneska budeme spíš, jakože, dávat takové věci, tak, ani nedopadám čem. Mám sílu. Enchantuji ten důh, ne asi. Síla, ne? Tak já mám sílu. Tak ještě jeden stack šípů. A to by mohlo stačit. Tak. Docela mám teda práci, jak mačkat ty šípy, co? No to trvá tak minutu? Ne, to je rychlejší jak minuta. A radši bych to tu osvětlil, protože nechci, aby se mi to spamovalo potvory. To... Může ráno. Nej mi tu lopatu. Když ji zase vzal. Pěkně sporu. A co to tady za džuznu? Tam najdu. Pozapomeňte na to, že tam půjdu. Možná ke konci díly bychom se mohli to jsem to tady dal já. Já vím, že na písek to sadit nejde. Ten creeper mi to tu rozbouch. Má hlínu jsem tam dal a... Hele, jsi dopadl můj luk, super! Jej, tak to dáme do toho, do česty, co se bude hodit.
to už skoro rozbité, ale to nevadí. A host. Host, ty parchante. A další luk! I z nich pořád padají luky. Jo, jak to? Tak to je hodně dobrý, z toho jsem hodně nadšen. Tak, kde mám enchantment? To enchantment. Nasedám asi tu sílu. Jako nerozbitelnost je na nic, že jo. Síla, čtyřku. Tak, sedám do čestky. Ty luky prostě, oh. Když ho ještě zabije, třeba zase nám padne zaskat nějaký luk, ale když jsme pak nejdřív museli nějaké najít, jo. No, a teď fakt nevím, kde najdem tady skeleton, možná večer, jak bude. Jsme mohli na takovou výpravu večer. A možná bychom našli nějaké skeletony. Pak to by bylo luku, to byste viděli. A budeme si muset vzít ten speciální luk. Speciální. No taková dá se říct, že je speciální. Blbý creeper. Fakt, takhle pěkný stromy tu zničí jako. Aha, teď budu muset rozbít. Aha. Tak. Můžeme natočit jiné videa z her, co jsme ještě neměli. Jestli napíšete do komentáře, jaké chcete. Určitě natočím. Ale ne minihry, ty mi nejdou spustit. Tak, čus. Jak to musí trvat, nebo to je někdo šípem. Luk? Ne. Šíp a kost. Tak. A kdybyste chtěli najít dia, nebo hodně železa, nebo tak něco, prostě uhlí, tak není nic jiného, než kopat pod sebe. Jo? Prostě když chcete najít uhlí, železo, možná i dia. Tak kopejte pod sebe, protože tam toho najdete, redstone klidně. Najde tam vše, co se dá možná najít. Enerály to taky, to jsem taky párkrát našel. Dia, to jsem taky našel, takže jestli chcete nějaké věci, kopejte pod sebe. Jo? A jenom tak říkám, kdybyste nevěděli, tak... Jestli jsem vám tím poradil, tak... Jestli budete hodně nadšení a nebudete vědět, co, jak se mi obděčí, tak mi dejte like nebo odběr. A spíš ten odběr bych chtěl. Mně spíš jde jenom o ty odběry. Možná i o lajky, ale těch lajků je fakt málo. Já mám, myslím, víte uhlí. Já vám a právě teď vám ukazuju, co všechno můžete nalézt, jo. Takže já myslím, že to vůbec není špatné kopat pod sebe. Najdete dokonce dia, zlato, víte, redstone, uhlí, železo. No. Počkej, obsidian tu najdete. Vodu, lávu, prostě. Vždycky najdete všechno, co byste si mohli přát, kromě hlíny. No to tam taky vlastně najdete někdy. Takže tady se určitě ještě někdy podívám, já si to tu označím, že to je tady. Je to čuzně. Tak, tady to je. Já jsem to tam nedal. Víte, že já jsem prostě byl někde tady a najednou jsem musel být chrám. A
ale fakt by mě, je zase ta studna. My jsme ji párkrát z našem našli, ale jsme nevěděli, na co to vlastně je, nebo proč to tu je. No možná, že... Ale dívejte se, to vůbec není jako na nic. Prostě to je úplně na nic, ta studna. Jako fakt nechápu, proč to tu dávají. Dívejte se, mnou blbá studna úplně. Ale je to blízko chrámu, to si budu pamatovat. A to bylo asi takové kratší video. Dneska zase. A ukážeme si pár věcí. Vlajky si dáme na náš... To, že tady. Tady dolů. Tak. Vlajky. Ne, to dáme dolů, tam se totiž hodně bojuje, víte? A dáme tam červené. Protože my jsme červení. Tak. My to budeme mít vlajky. My jsme červení mezi Jonášem a oni jsou žlutí. Jo, oni budou žlutí. Ty potvory jako. Oni budou žlutí třeba. Ale žádné vlajky tu pro ně nebudou. Možná tak jedna. Dvě nebo tři. Ale víc jako ne. Protože my hlavně fandíme nám. Napište do komentáře, komu fandíte. Zombíku nebo nám? A ty jste fandili nějakým potvorám, já tu samozřejmě dám lajky pro ně, ale nechápu, kdo by fandil potvorám. Ale někdo je to možné, že někdo fandí fakt potvorám, protože někdy potvory se dokážou být fakt silný a třeba vás i zabijou na pár ran, že to ani nebudete čekat. Takže červený! Já jsem já už tady bouchám, co červený! Červení. Žlutí. Dislike. Dáme pro žluté dislike. A pro červené like. Takže jestli nám věříte, mě s Jonášem, tak dejte like. Jestli věříte potvorám, dejte dislike. Jo? S tak kodem. A pak uvidíme, čeho je víc. A pak uvidíme, když jak to přeměníme ty vlajky. A třeba bude víc pro potvory. Nevím, kolik se vyberete. No? A možná budou mít hodně potvory, jo, protože jsou fakt dobré. Někdy, ale fakt jako jenom někdy. Někdy jsou to pěkné lámy. Jak třeba dneska jsme se nabojovali, ale oni jsou pěkné lámy. Pěkně hnusné ty pouštím tady. A to dám lepší. Tady se bude bojovat líp s tím. Možná creeper rozbou, nebo to už jsem udělala? Já teď nevím, já se na nic nespomínám. A třeba vím, že natáčím, no, a natáčím 13 minut. A ty holby se mi vůbec nelíbí, a je asi zničím, jestli ty nějaké uvidím ještě. Červení, toto, červení, toto, no. Červení, do toho. Tak a nám můžete fandit. Vy budete se u počítači a budete tam třískat do stolu. Červení, do toho. Tak vy můžete třískat do stolu a fandit nám. Jestli budeme bojovat někdy. Tak a nám můžete fandit. No. Dobrý, pěkné vlajky tu jsou teda. Musím říct, že jsou to fakt pěkné vlajky. Červení, to. Kam jsem použil tu torčku? Ježišmarja. A já jsem láma. No, teď jsem to pěkně podělal teda. To budu muset celé předělat, ale já si udělám střih mezi tím. A pak se vám ozvu, udělám to, co jsem chtěl, jo? Tak počkejte. Tak jsem zpět, koukejte, jak jsem to krásně doupravil. Jsou tam ty červené velké, akorát, že jsem na tom takové kostry, jak si můžete všimnout. Prostě jsou to krásné vlajky toto, jo? Pak si když tak ukážeme, jak se vyrábí. Mám to
vlastně můžu ukázat teď. Dáte si jakou chcete barvu, já si třeba teďka dám modrou, jo. Dáte si tuto lepku, tu černou, jo, tuhle. A to lepka vydá kostečce, jo. Teď půjdete, nebo třeba máte u sebe crafting, což třeba já teď ne, ale vám to nevadí, já si pro něj dojdu. Jo, tady. Položíte to sem, doprostřed, a tady třeba dáte lepku, modrý. A koukejte se, máme to prostě modré. To je fakt pěkné, mě se to fakt líbí. A podívejte se, co ještě můžete dělat. To není jenom tahle vlajka, vy si s tím můžete dělat úplně co chcete. Jo, teď se koukejte. A můžete použít na to jenom tuhle květinu, kopretina, což je fakt škoda, ale nemůžu za to. Já jsem ten Minecraft nevyrobil. Víte, že můžete vydělat úplně všechno. Si si můžete dělat úplně co chcete. No ale to já už to asi ukončím. Jestli se vám video líbilo, tak můžete ho tak dejte like a sdílejte nebo odběr. A já se s vámi loučím, uvidím se u dalšího videa z našeho Minecraftu. A čau. Dneska mávat nebudu, protože bych se tady zase něco rozbil. Tak čau. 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 Čus.